Trochu se nám kuří z babetky kozlovi. Ještě, že necítíte tu vůni. Kdežto moja 207 poctivá, ta s tím problém nemá. Že jsem hodně šlapal. Java Pionýr? Java Pionýr, ta je úplně ten nezmar. To je PGO. A my jsme už tak pěkně vysoko, že to bude 900 metrů. Docela jsme se aj našlapali. Kolega ten pořád pumpuje pumpičku, že mám měkčí kolo. A silně začínáme myslet na to, že to do té krpí, což asi na tom videu vidět není, že to asi vzdáme. Nikdy to nevzdávají. Nikdy to nevzdají, ano. 50 je lifestyle, ale já na to už asi nemám sílu, ale můžeme to zkusit. No uvidíme. Pánové. Já už nikam nejedu, vole. Jedem dole? Hej, ty bys to mohla prozkoumat, tu cestu. Jdu zpátky, ne pak. Jak je rovinka daleko, no? Já se natočím. Fuj. Kolik máš benálu? No, že bys to prozkoumal, kde dojedeš a bys měl když tak bočka do té křižovatky, když jsme tam a zpátky jsme přijeli, jo? Zatím, pánové.